unboxing 50 let starých relikvií. Jak půjde na to, Ondro? Ale stačí odvalit pár kamenů. Krásná dozíčka. Mm-hmm. Od nějakého krému. Mm-hmm. No to je krásný. Dokonce i tuška tady je. Vypadá, jak kdyby už to někdo použil. A ukáž nám ještě kopítko. Kopítko, ještě... to je možná zajímavější. Máš nahoře kopítko. Tvůj pěkný chlupaťoučký. No, nějaký orel asi. Vracíme zpátky na místo.